Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a to je pokračování. Určitě se můžete kouknout na Vojtovo kanále Vojtěch Brba. A teda jdeme na pokračování. Počkat, tady střih, počkej. No takže jsem tu zpět, počkej, ještě nekopej. A teda promiňte, kdyby foukal vítr a informace, zase se to musí překopnout, takhle tu ta síť zase. Takhle tu ta síť, všechno, takhle ta síť a teda můžeš. Ty vole, to mám do ty kamery, ale Vojta na první pokus nepřekopnul, takže bude novej. Cože, to nejsou. No a na druhý pokus to taky nedal, takže. Takže poslední pokus. Vojta. Já to zaostřil, kámo. Tak teďka kope Petr. Takže kope. První pokus nezdařen. Tak můžem furt. Jo. Ne! Jo, takže Petr první překopnul. A teďka Petře, informace. Takže jsme tu zpět a teď bude kopat Vojta. Počkej, já mám ho trochu přiblíž. Takhle stačí. Takže, můžeš. Ty vole. Jo, takže jsme tu zpět a on jde. Zase ne. To nejde zaostřit, já myslím, že to. Takže promiň, jo, dobrý. A promiňte, že za to, že zaostřuju míč. Protože jako já si vždycky myslím, že to poletí do vzduchu. Takže je to 1-1, takže zatím čusáček. Hele, teďka to asi bude trochu narychlo, protože je 51 a já mám za 9 minut odejít, takže musíme hodně rychle. Takže Petr, můžeš kopat. Petr to dal na první pokus, takže teďka tam budu stát já. No, takže můžeš. A Vojta. Ne. Počkej. To platí, počkejte. Jo, takže znova, pojď. A Vojta překopává. Tak jo, teďka tam bude stát Petra, to je poslední kop. A takže zatím čus. Jo, je to 2-2, takže zatím čus.